Čau, tady Korej z Metal Shop TV. Mého dnešního hosta možná takhle vizuálně úplně nepoznáváte. Pokud jste někdy v ruce ale drželi výtisk největšího československého rockově metalového časopisu s názvem Spark, tak jste od něj určitě něco už četli. Je to Karel Balčirák. Ahoj Honzo. Ahoj Karle. Čau, čau. Je to šéfredaktor Sparku. A já ti nejdřív musím poděkovat za to, že jsi přijal naše pozvání. Já děkuju, je to velmi milé. A dám ti takovou velmi jednoduchou otázku na úvod, ale myslím si, že zrovna teď, protože to natáčíme v druhém týdnu měsíce září, je to velmi důležitá otázka. Jak prožíváš dobu covidovou? Osobně. Tak snažím se z toho nezbláznit. Snažím se dělat svoji práci, jak nejlíp umím. To je asi základ a nechci se moc připouštět to, co se vlastně kolem děje. A ta muzika je jako úžasný filtr v tom, že to všechno ti vlastně dokáže zprostředkovat. Takže asi tak. Když mluvíš o muzice, jsou třeba nějaký koncerty letošní, na který ses vyloženě těšil a kvůli covidu neproběhly? Tuhle otázku už jsem vytěsnil. Takže ti na to nedokážu odpovědět, že to už je minulost, to už je pryč. Jako nebyly, těch koncertů je tolik, že samozřejmě člověk si vybírá, na co jde, protože to se nedá ani mentálně se to nedá zvládnout, by to měl všechno absolvovat. Takže klasicky jsem se těšil na festivaly, protože ty jsou vždycky perfektní v tom, že těch kapel je tam hodně. Ale jak říkám, to je minulost. Co bude, uvidíme. Takže pojďme k věci. Jak už jsem zmínil, ty jsi šéfredaktor časopisu Spark. A pokud se nepletu, tak si jím strašně dlouhou dobu. Kolik let? No, už to bude bezmála 30 let, takže uteklo to. No, ale asi tak. Ty jsi stál u toho absolutního zrodu časopisu, nebo to prostě se k tomu nějak nachomít? Ne, my jsme ten časopis založili vlastně někdy z kraje 90. let, někdy v roce 91, jako tři kluci v Ostravě. Já jsem tenkrát dělal po práci vždycky, protože abych byl hodně blízko hudbě, abych k ní měl přístup, tak jsem si ještě jako chodil jako brigádu v vozovkách dělat do půjčovny CDček. A tam jsem se seznámil s Lukášem Pavlňákem, který tenkrát dělal fanzin, který se jmenoval Metal Symphony. A protože jsem od 15 let vždycky chtěl vydávat časopis, tak jsem k tomu tak nějak jako inklinoval a snažil jsem se jako dostat vlastně k něčemu podobnému. A tím, že Lukáš dělal ten fanzin, tak to byla taková první šance, jak vlastně toho docílit. A potom jsme vlastně oslovili Jirku Hrubého, což byla taková, řekněme, jako velká osobnost tehdy v Ostravě, člověk, který zažil všechny ty burzy nelegální a tak dál, měl ohromnou, strašně velikánský přehled o hudbě, byl taky o 10 let starší než my tenkrát. A to byl takový vlastně třetí člověk do té mozaiky a společně jsme vlastně založili potom Spark, protože Jirka řekl, že fanzin dělat nebude, že bude dělat jenom časopis. Takže jsme začali dělat časopis. No. Koho napadl název Spark? To je strašně dlouhá historie, protože my jsme hledali název, který bude vše zahrnující. Nechtěli jsme název metal něco. A chtěli jsme jedno úderné slovo, které se bude dobře pamatovat. Takový byl vlastně naše představa. A Jirka přišel s tím, že by se to mohlo jmenovat Spark, což byl taky jeden z kandidátů, nám se to okamžitě líbilo. Pak vlastně jeden z mých kamarádů, Ivoš Fojtík, který má v Ostravě prodejnu TNT, tak ten vlastně mi vyprávěl tu genezi toho, jak to vzniklo, když vlastně s Jirkou rozváželi CDčka po půjčovnách a on říkal, tak to nazví Spark. Jako. Takže vlastně tímhle způsobem vznikl ten název. A myslím si, že jsme vybrali správně. No rozhodně. Pojďme do toho zabřednout trochu víc. Jaká byla ještě více ta geneze toho Sparku? Chytlo se to hned v úvodu. Jaký byl o to vůbec tehdy zájem, o tuhle věc? Jako fakt jste natrefili na něco, co jste věděli, že bude fungovat, anebo to bylo jako těžký porodní bolesti? A... Je to jako se vším. To znamená, první musíš mít ten sen. Když nemáš sen, tak nemůžeš mít nic. Jo? A my jsme ten sen měli. A ty porodní bolesti, které s tím vším souvisí, kdybych to měl zjednodušit,
takovéhle věci musíš začít dělat v mladém věku. Že když je člověk starší, tak už jako mentálně nebude podstupovat to martyrium, které s tím souvisí. A samozřejmě, že to bylo velké martyrium, protože zakládáš časopis a nemáš vůbec žádné peníze. Mně bylo tehdy 19, Jirka byl 10 let starší, Lukáš byl mladší. Takže vlastně my jsme jako do toho nešli, kdyby nám někdo řekl, kluci, bude to stát, potřebujete 1 000 000 korun, tak bychom v životě nezaložili časopis. Takže my jsme časopis založili tím způsobem, že jsme si každý udělali živnostenský list a začali jsme, a jedna, vlastně tiskárna Lukášova otce nám vytiskla první číslo časopisu Spark, které jsme mu pak strašně dlouho jako spláceli. A potom po strašně složitých peripetích vlastně jsme několik let žili v takovém jako nouzovém stavu, kdy jsme ještě chodili různě do práce, do toho jsme dělali časopis. A to trvalo jako strašně dlouho, až do roku někdy třeba 90-95. Takže si představ 4 roky velmi jako krušného jako období, kdy vlastně všichni to tam dělali jako zadarmo, všichni to dělali jenom protože to bavilo a protože to měli hudbu rádi. A všechno jsme si museli vlastně jako vybudovat od takovýchhle jako složitých začátků, ale tím nechci říct, že by nás to nějak limitovalo, nebo že bychom jako kvůli tomu... Dneska se na to dívám jako s obrovskou takovou jako... s obrovským zadoučiněním, že jsem to mohl projít tuhle tu složitou cestu, protože vždycky je dobrý, když projdeš fakt jako tím největším masakrem, abys to tě dost, za prvé tě to hodně zocelí, za druhé máš zkušenosti, které jsou nepřenosné, jako to se nedá ani nikomu vysvětlit, co to vlastně, o čem je tady řeč. Jo. Takže to bylo velmi krušné, no ale vlastně v tom roce 95, tam musím říct, že nám strašně vlastně pomohla. Za prvé, začala se trošku stabilizovat ta situace. Ono i na začátku toho všeho si myslím, že strašně důležitou roli sehrál Petr Hanzlík, protože ten tenkrát měl na pořad Gang Ho na Českém rozhlase, dnešním radiožurnálu, což byl obrovský záběr. A ten řekl v nějakém pořadu, že tady časopis, že tady jako český rock hard, což byla jako obrovská nadsázka, No a ti lidi, kteří tady jako neměli vlastně vůbec nic, tak se toho chytli a začali si ten časopis jako kupovat. Takže vlastně ti nám poslali první jako peníze, aby jsme jako předplatitelé. Spark nevycházel měsíčně až do roku 94. Jo. To jako vycházelo vždycky, když jsme měli prachy. Jako, jo. Takže vyšlo číslo. A ti lidi nás od začátku vždycky strašně moc podporovali. A to si myslím, že jako je dodnes. Jo. Že to gro těch fanoušků, kteří s náma vlastně tenkrát u toho byli a dnes už jim je X, tak ti vždycky stáli při nás, což je hrozně důležité vytvořit tu komunitu. Jo? Jako bez toho nemůžeš existovat. A hlavně nemůžeš bez ní existovat v takhle úzkém segmentu, protože metal jako není mainstream. Jo? Takže jako tak. Zmínil jsi rok 94-95, kdy se ze Sparku stala taková ta věc, která už není pro pár nadšenců, ale přeneseném slova významu je to věc, kterou známe dnes. To znamená, řekněme, celorepublikový jako tisk v trafikách, podobně. Kdy přišel takový ten zásadní zlom pro tebe? Tak ten zlom přišel někdy v roce 95, kdy jsme se vlastně stali jako měsíčníkem. Ten čas by začal vycházet měsíčně. Samozřejmě stalo to dost peněz, které jsme jako nemohli generovat. Neměli jsme dost peněz na to, aby jsme vlastně pokrývali jako veškeré náklady s tím spojené, že jsme za sebou vlekli dluhy. A ty jsme nějak jako postupně jako umořovali takovým složitým způsobem. A samozřejmě pořád jsme se jako učili, neměli jsme pořád dost těch zkušeností, protože zaprvé jsme to začali dělat jako fanoušci, to znamená teprve po strašně dlouhé době se z nás stali jako lidi, kteří jako správně uměli počítat, kteří jako dokázali vybudovat nebo v podstatě zařadit Spark do nějaké distribuční sítě. Spark vlastně, když začal vycházet, tak ještě vlastně se distribuoval v Československu, tak dneska už máme jako jednu distribuční firmu na Slovensku, jednu distribuční firmu vlastně v Čechách. Takže jako velmi, velmi složitý proces. A v tom 95. roce se další dva redaktoři, nebo v uvozovkách redaktoři Sparku, stali součástí jako pracovní skupiny, která každý den chodila jako do práce. Do Sparku chodili jako psát. Vláďa Třískala, Cyklo. No a v tom roce 95 potom došlo k určitému zlomu, že já jsem se rozhodl, že už jsem byl tak jako mentálně jako opotřebovaný, že mi začaly docházet síly. Jo, jako začal jsem toho mít dost. Jo. A v té době jsem potkal Pavla Šustra, s kterým jsem pak vlastně Spark dělal 16 let. Jo. V době jako největší slávy, což bylo třeba, nevím, v roce 2000,
7, tak to jako Spark prodával třeba 15 000 časopisů měsíčně, což bylo ohromné množství jako časopisů. Byli jsme zalistovaní v těch velkých agenturách, které sledovali čtenost, jako Spark četl třeba 50 000 lidí. Jako byla to jako fakt velká věc. A potom vlastně jsme se rozhodli, že koupíme Rogapop, což jsme jako udělali, ale tam jako z mého pohledu to nebyl úplně nejšťastnější krok. Nepovedlo se nám to jako tak, jak jsme si představovali. A tam vlastně došlo k takovým jako rozporům s Pavlem. A vlastně po těch 16 letech jsme se rozloučili spolu a teď máme vlastně teď se stal mým společníkem vlastně před 8 lety Martin Kozumplík, který ještě děláme vlastně v rámci Smile Music víc věcí, Fucker, máme ještě music server. A Full Moon, takže vlastně zase trošičku jako jiná dynamika spolupráce. No ale, takže vlastně, jak říkám, jako v tom 96. ten Pavel do toho vložil jako novou energii, tím vlastně si myslím, že Spark dostal dost silný impuls a jako, jak říkám, jako dělali jsme spolu 16 let a vlastně to bylo takový to nejkomerčně, nebo řekněme prodejně nejúspěšnější období Sparku. A i když teď to je, musím zaklepat, jako vlastně teď se nám pořád jako daří jako dobře, jako čtenáře fakt jako pořád jako dostatek, ta doba, kdy člověk podal 15 000 čas, byla extrémní, jako to prostě bylo jako, to byl vlastně mainstream, dalo by se říct, jo. Jasně. A je to anomálie, pochopitelně, protože třeba když jsme pravidelně jezdili, jsme budovali ty kontakty, jezdili jsme do zahraničí, tak vždycky, když jsme vykazovali vlastně prodeje, kvůli inzerci, tak by mě nad tím úplně kroutili jako hlavou. Říkali, co to je? Že to je úlet prostě na počet obyvatel, je to prostě úplně strašně moc jako velký jako úspěch. Ale zase na druhou stranu je třeba říct, že ti lidi, že vždycky děláš ten časopis s takovou jako určitou vášní a jako nemyslíš na to, kolik se ho jako prodá. Jo, to je prostě, to si myslím, že je naprosto jeho klíč. Samozřejmě jsi v tom už dlouho, takže dokážeš jako hodněkrát jako odhadnout, co zabere a tak dál. Mm-hmm. Ale nemůžu říct, že bychom někdy jako ten Spark vyloženě jako kroutili způsobem, prostě budeme dělat tohle, protože se to jako prodává. Jo, to si myslím, že ani jako moc nejde. Jo. Mm-hmm. Ty jsi řekl takový slova mentální opotřebení. Se vždycky rád chytám takových jako věcí, co tak zachytím. Že mentální opotřebení, ty děláš šéfredaktora 30 let skoro. Hmm. V podstatě delší doba, než já jsem na světě. A nedokážu si představit, že 30 let něco děláš a že někdy nepřijde nějaká krize, kdy si řekneš sakra, ty vole, už mě to vlastně nebaví, nechci to dělat. Přišlo někdy něco takového nebo vůbec? No, to přijde jako každý člověk to má stejně. Já si myslím, že to přišlo hodněkrát, samozřejmě. Takové 100krát třeba. Jo. Prostě je to... Tak počkat, zkusím to jinak. Přišlo někdy něco takového, že by si fakt, jako že by si spochybňoval to, že to ještě chceš dělat? Jo, zpochybňoval jsem to. Jako, byl jsem v situaci, kdy jsem to nechtěl dělat. Jako, byl jsem v situaci, kdy jsem jako... příklad. Jo. Byl jsem v situaci, kdy jsem mohl odejít do Ameriky a mohl jsem tam žít, jo, ale jako neudělal jsem to. A to byla taková velká, řekl bych, jako takový velký lákadlo. Jo. Ale ten Spark... Víš, to je jak tvoje dítě, prostě jsi tím prorostlý. Jasně. A nejde, nemůžeš do toho jako odejít, jo. Ale je tam jedna velká výhoda, která z tebe nedělá blázna, která tě vlastně trošičku jako vrací do reality, a to je ta, že hudba, o které píšeš, nebo vlastně to, co jako děláš, má tak obrovskou sílu, že tě to vlastně vždycky vrátí tam, kde bys měl být, jo. Takže jako tou vášnice jako znova restartuješ, že jako v neustálém jako restartu, jo. Protože spousta lidí jako říká se, že máš dělat nějakou profesi nebo určitý čas a pak máš dělat jako jinou profesi, aby ses jako mentálně neopotřeboval. Já si myslím, že to je jako blbost, jo, protože spousta lidí dělá nějakou profesi celý život, jako samozřejmě asi jsou unavení nebo jsou jako takzvaně mentálně opotřebovaní a taky asi tisíckrát přemýšlej, že se na to vykašlo, budou dělat něco jiného. Záleží, jak je ta vášeň silná. Já si myslím, že vášeň k tomu, co děláš, je ten nejsilnější motor, který existuje. Jako v momentě, kdy ta vášeň zmizí, a může se ti stát, že se dostaneš na nějaký takzvaný pomyslný vrchol a ta vášeň zmizí a je s tebou konec. Jo? To si myslím, že... Já musím říct jen takovou osobní věc, že když jsem vlezl do marketingu poprvé, když jsem šel do práce, tak mi taky řekli, že jednomu projektu se můžeš věnovat maximálně 2 roky
a pak bys měl přesedlat. A já se věnuju jako tady Metal Shopu, a to neříkám, protože to tady natáčíme, ale věnuju se Metal Shopu taky už x let, a když to tam je, tak to tam prostě je, a když to tam není, tak jako můžeš střídat co dva roky jako práci a takhle, no, zhruba. Jo, já souhlasím, je to přesně tak, jak říkáš, že jako, jak říkám, ta hudba má obrovskou sílu v tom, že tě neustále restartuje, neustále tě posunuje, neustále tě polívá prostě živou vodou, no. Tak to jsme se bavili o krizích, naopak za těch 30 let, co je takovej highlight nebo highlighty toho, co si vlastně ve Sparku zažil. To jsou takové věci, když tak jako retrospektivně se podíváš na ten Spark a na tu svou kariéru ve Sparku, jsou takové věci, co si říkáš, ty vole, to se nám povedlo, nebo to se mi povedlo. Vždycky, když uděláš číslo, tak musíš zatím udělat tlustou čáru a zapomenu na všechno, co bylo, aha, protože tohle není prodej desek celosvětově a ty nejseš jeden interpret, který kasíruje všechny peníze. Takže každá tahle ta úžasná věc, která se stala, tak se na ní můžeš dívat jako na věc, která se povedla a nemůžeš z toho nějak jako usínat na vavřínech nebo si říkat, to jsem jako, to byl úžasný nápad. To bylo perfektní, to mě napadlo, to jsem genius, tak to je bomba, jo. Takže tak. Okay. Jako po každém tom čísle začínáš znovu a jedeš nový číslo a je to prostě furt dokola. Aha. A takhle to je. Ale pořád to tam je. Hmm. Samozřejmě byly nějaký úspěšný, jako byly projekty, které mi třeba vyrazily dech, jo. Že jsem to nečekal. A třeba jedním z takovým byl ten Kiss speciál, jo. Jako jo. Tam jsem čekal, že se může stát něco velkého. Tušil jsem to, jako měl jsem to tušení, ale že se to stane, až, jako, že to bude až tak dobrý, tak to jsem netušil. Jako. I když někde vzadu jsem si říkal, asi se to povede, jo? Že jsem neměl ty pochybnosti, ale to byl třeba věc, která, na kterou dodnes jako občas vzpomenu, když ten čas by zdržím v ruce a říkám si, jo, že zatím bylo fakt skoro rok práce jako týmu a to bylo jako dobrý. Jo. Tak to je super. Okay. Práce šéf redaktora, je to spíš administrativní funkce a nějaký management těch lidí, anebo se najde dostatek času na to psaní? Respektive takhle, píšeš tolik, kolik bys rád? No, ne, samozřejmě, jako tak je to odjakživa, že vlastně v momentě, kdy to není jenom funkce, dělat šéf redaktora a je to zároveň dělat jako spoluvydavatele celé tyhle ty organizace, která už dneska docela velká, tak potřebuješ samozřejmě velmi kvalitní tým těch lidí, které máš kolem sebe, že jako sám bys to nikdy neudělal. Jo? To znamená, že to vždycky byl jako u nás jako základ. Základ Sparku byl v dobré jako týmové práci, prostě vybírat si lidi, s kterýma jako na ty lodi můžeš jako plout hodně dlouho, protože Spark jako každá podobná jako věc, nebo organizace je živý organismus, který tady je třeba už je skoro 30 let a jako ti lidi do toho vlaku jako vystupují, nastupují, prostě je to furt dokola to samý, jo, takže jako pokud nemáš kvalitní tým, tak samozřejmě můžeš se ošklivě nabourat, jo, takže ten tým tady je, což je základ. A potom jako můžeš mít trochu víc času třeba na to psaní, jo. Ale takovou jako hlavním tvým úkolem, respektive úkolem šéfredaktora je to, je postavit kvalitně číslo. Správným způsobem jako nastavit ty parametry, jak to bude vypadat jeho dramaturgie a hodně dopředu. Jako Spark my vlastně děláme už dneska tak, že děláme ty čísla fakt třeba, já už vím teď, co budeme dělat pochopitelně v říjnu, v listopadu i v prosinci a vím, co budu dělat v únoru. Takže se na to dlouhodobě připravuješ. Ty rozhovory, které si přečtou lidi na začátku měsíce, tak ty jsou strašně dlouho připravovány. Jo? To znamená, dneska i ten systém vlastně funguje tak, že ty děláš rozhovor s kapelou, která vydává desku v říjnu, ale celý ten materiál vzniká někdy v srpnu. No, protože ty už slyšíš to album, které fanoušci samozřejmě neslyší, už se to celý připravuje. My jsme jako Spark od svých úplných začátků byl časopisem a tam třeba se hrál strašně důležitou roli třeba i Nikolas Krofta, který vlastně tenkrát žil v Německu a začal do Sparku psát a začali jsme jako komunikovat s gramofonovými firmami přímo jako zvenku a my jsme se jako hned napojili na jednotlivé gramofonové firmy. To znamená, že my jsme se vytvářeli jak ty vztahy jako mezilidské, tak vlastně i pracovní jako
celý ten čas to Spark existuje, protože tady jako v Česku jako nic neexistovalo. Jasně. V roce 1991 tady nebyl žádný zahraniční label, to se všechno teprve jako rodilo. Jo, byly tady půjčovny CDček, my jsme psali recenze tak, že jsme šli do půjčovny CDček, tam jsme se napočovali ty desky a na to jsme napsali recenze, takže jako ty desky jako nikdo tady nedistribuoval, tady ani neprodávali jako v normálních obchodech. Jo. Takže vlastně, takže celá ta organizace je hrozně jako důležitá, protože ty potřebuješ mít komfort na tu práci, potřebuje editor, potřebuje mít komfort na práci, musíš počítat s tím, že lidi, kteří píšou do Sparku, tak všichni mají nějakou svou vlastní práci a píšou, když z té práce přijdou, jo? Takže je jasný, že někdy jsou víc unavení a někdy méně, podle toho vypadají i ty materiály, navíc my vlastně jako nic nepřebíráme, my vlastně od jak živa všechno děláme sami, jo, to vlastně znamená všechny rozhovory, které si tam člověk přečte, jsou jako naše. Jo? A tak ti lidi se na to musí připravit, přijdou z práce v 7 večer a v 9 dělá rozhovor prostě s kýmkoliv, kdo ve Sparku je. Takže takhle ti lidi fungují, takže všechno musí být hodně dopředu, aby vlastně měl potom komfort na práci jak editor, tak i potom grafik, který se jako s tím pracuje. Jo. Takže takhle to dneska jako vypadá. To už si mi jako z velké části odpověděli na tu další otázku, ale jak vlastně vypadá takový klasický měsíc v redakci Sparku? Jak často se třeba scházíte, funguje to tak, jak si like, jako já představuji, že na začátku měsíce fungují nějaký ty brainstormingy, schůzky a pak se to prostě jako valí už. A čím blíž je u závěrka, tak se to valí čím dál tím víc. Musím říct, že takhle jsem se to vždycky jako představoval, že by to takhle mělo fungovat. Jo. Že jako přijdeme ráno do práce a tam budou jako všichni ti redaktoři sedět u těch stůl a budou jako psát, tak to jako není, protože tady samozřejmě kolega Tomáš Vítek, který tady dělá vlastně ministra propagandy, tak ten píše i do Sparku, tak ten tady jako sedí vedle. Zdeněk Pospíšil, který dělá editora, tady sedí taky vedle, grafici tady jsou samozřejmě taky. A jinak všichni ostatní redaktoři jsou po celém Česku rozptýleni, jo, takže vlastně nic takového nefunguje. Tohle je všechno vlastně na zodpovědnosti šéfredaktora, který musí postavit celý časopis a jenom, jako ty, jenom ty dílky tam naskládat. Jo. To znamená, zadáváš práci jako po telefonu, po mailu, mluvíš s lidma, vysvětluješ jim své představy, jak bys asi chtěl. Některým už to vysvětlovat ani nemusíš, ti jsou na to zkušení, že prostě přesně ví, co má dělat. Navíc ty velké kapely, které se ve Sparku třeba opakují na titulních stránkách, jako jsou Metallica, Iron Maiden, Sabaton, Nightwish, nevím, Ozzy, tak to jsou záležitosti, které vlastně jsou pro tebe paradoxně jako čím dál tím jako složitější, protože ty, aby ses neopakoval, tak musíš neustále vymýšlet nějaký nový jako způsoby, jak ty lidi, jak těm lidem přinést jako tu informaci atraktivně jinak. Samozřejmě vždycky v těchto případech, když jsou nové desky na trhu, tam jsou ještě, tam je ten aspekt té nové desky, ale i přesto všechno, protože to jsou materiály na 6 až 8, 10 stran, takže vlastně ten člověk jako si to pamatuje, co, o čem se psalo naposledy. Samozřejmě spousta těch fanoušků má takový ten pocit toho déjà vu, že v momentě, kdy my ho dáváme Nightwish na titulní stranu, tak on říká, zase jsou tam jako Nightwish, ale předtím vlastně uběhly třeba 3-4 roky, kdy tam byly jako předtím. Jo. Ale to je normální, jako, jo, takže oni mají pocit, že jsou na titulkách Sparku furt stejný kapely. A takže takhle to probíhá. Aha. Vždycky trošku už odpovídáš dopředu. Zmínil si Nightwish, Metallica, Ozzyho, takže se zeptám, jak těžký je ulovit takovýhle hvězdy na nějaký rozhovor. Takovouhle Ačkovou hvězdu, jak dlouhý jsou ty jednání o tomhletom? V případě Nightwish je to snadné, protože Nightwish jsou vlastně kapela, která se trošku zaprvé vymyká tomu, řekněme, té představě fanoušku o velké kapele. Oni jsou zcela normální, jsou jako většina, všichni ti členové jsou úplně v pohodě. A to znamená, že bychom tady s nima dneska seděli u stolu, tak ti nebudou připadat jako rokové hvězdy. Jasně. To znamená, oni jsou u gramofonové firmy, která má velmi, velmi propracovaný systém, jak pracovat s kapelama. To znamená, že ty s obrovským předstihem víš, co se bude dít u Nightwish. Ty věci se plánují dopředu a jsi vždycky součástí toho promo, celého toho promo balíku. To znamená, kapela začne dělat rozhovory a ty si můžeš vybrat, s kým ten rozhovor chceš dělat. A jak dlouho bude trvat. Jo, což je, a vlastně často se děje to, že novináři nebo redaktoři, kteří píšou do Sparku na ty rozhovory takhle velký i menší jmen,
třeba Nuclear Blast normálně jako lítají po celém světě, no, především po Evropě. Jo, to znamená, ty kapely, třeba poslední deska Nightwish, tak to promo se dělalo v Laponsku přímo jako v zimě. Takže vlastně jsem jako spíš do Laponska, tam strávil víkend s Nightwish, takže vlastně ono je to celý tak, že ti lidi se už i hodně znají a že to jsou taky jako rodinný vazby, dalo by se říct. Jako on z těch kapel třeba s baskytaristou dělal rozhovor pro druhé, jako jednou v Helsinkách někde na hotelu prostě, a zase to byl jako víkend, dělají se rozhovory, potom nějaká večeře. Potom se ti lidi jako se spolu baví prostě třeba do rána. To je hezká pak práce. Pak je to ten rock'n'roll, jako, to je samozřejmě hezká práce. Ale to je u těch velkých a zásadních jmen, které prodávají dost desek, aby si vlastně mohla gramofonová firma dovolit mít rozpočet na to zaplatit 20 novinářům z celé Evropy letenky a ubytování někde v tramtárii na konci světa. Takže Nightwish jsou jako tenhle ten příklad. Sabaton je úplně stejný model. Tam je to úplně stejný. Když si vydávali poslední desku, tak vlastně redaktoři z celé Evropy ze všech těch časopisů a internetových velkých portálů. Samozřejmě musíš být jako větší časopis, jako, protože ty rozpočty jsou všude nějakým způsobem jako dané, takže podle toho to tam taky vypadá, ale třeba na těch Sabaton byla armáda lidí, kdy je vezli vlastně z Paříže až vlastně na to bojiště první světové války a tam oni strávili celý ten víkend, ta kapela provázela tím vším, aby jako dostali ten kontext, pak jim pustila album, což je hrozně důležité, aby ti lidi to jako nasáli a správným způsobem to potom jako uchopili, aby ty rozhovory měly patřičnou úroveň. Takže na to ty gramofonové firmy, jako především třeba jako Nuclear Blast, na to hodně dbá a myslím si, že to je správná, naprosto správná cesta. Pak je tisíc, jako, pak je takový ten naprostý standard, jak už jsem o tom říkal, jsou to, že furt děláš telefonické rozhovory. Jasně. Málo kdy se třeba dneska dělají mailové rozhovory, většinou se to dělá po telefonu, tak a platí volá. To znamená, ten redaktor sedí doma někde v Ostravě třeba, nebo v Brně, a tak, a čeká na to, až mu zavolá kapela. No a co se týká takových velkých jmen institucí, jako je Ozzy nebo Metallica, tak to je vlastně v tuhle chvíli jako bez šance. To znamená, musíš pracovat s těmi materiály a jiným způsobem. A Metallica je vlastně do jisté míry nedostižná kapela, protože s ní chce dělat rozhovor úplně každý. Takže to je normálně obrovská fabrika, kde oni si přesně vyberou, které média jsou pro ně jako zásadní. Takže kdyby dělali v Česku Metallica rozhovor, tak bude dělat rozhovor pro největší noviny nebo pro televizi třeba. Třeba pro Metal Shop TV určitě. No, nebo pro Metal Shop TV. A když budeš mít jako dobrý vztahy s někým jako z uvnitř kapely, tak se tím může klidně stát, že strávíš s Metallicou 14 dní. Je to všechno jako o vztazích mezi lidma, o kontaktech a o tomhle tom všem. No. OK. Takže Jamesy, jsme tady. A nebo tady pro Spark, OK? Hele, teď bych rád naťuk takový tři věci. Doufám, že se na mě nebudeš zlobit, ale samozřejmě kolem Sparku se během let vyvinuli nějaký takový jako názorový proudy či spekulace, říkejme tomu jakoliv, a ty jsi tady od toho, abys to mohl všechno adresovat. Takže, co Spark a nakupování prostoru v časopisu Kapelami? Abyste o nich jakoby psali pozitivně. Narážím na to, co publikoval server Metalopolis zhruba v roce 2014. Psali o tom, že tam funguje něco ve stylu zaplatíš, píšem o tobě a píšem o tobě pozitivně. Jak to prostě celý funguje? Můžeš to tady uvést na pravou míru. Já si myslím, že já jsem někdy jako tisíckrát vysvětloval vlastně tuhle tu kauzu. Jo. A celá ta věc je trošičku přitažená za vlasy, protože samozřejmě ten čtenář by to vždycky jako poznal. Jo? To je jako ad jedna. Ad dvě je to, že Spark vždy jako hodně podporoval českou scénu. To znamená, měli jsme vždycky rubriku Tuzemské podhoubí a tak dál. Česká scéna je fakt velmi široký jako pojem. Na české scéně je strašně moc kapel. My jsme vymysleli takový model, že to dlouho, třeba rok 2011 nebo 12, už to nepamatuju přesně, kdy jsme řekli, hele, je tady spousta kapel, pokud chcete mít jakoby větší promo v rámci toho, že jedete turné nebo jedete nebo vydáváte desku, tak si můžete zaplatit nějaký klasický balíček ve smyslu, prostě zaplatíte si reklamu. A my pochopitelně, pokud většinou ty kapely fungují tak, že my si je snažíme vybírat, tak my k tomu uděláme patřičný materiál, to znamená, uděláme s váma rozhovor malej a tak dál. A Chápu to, že někdo to jako vezme a udělá z toho kauzu ve smyslu jako Spark prodává svůj prostor českým kapelám za 6000 korun. Takže je to jako úplně jednoduchý a celý to směřovalo k tomu, aby spousta těch kapel chce jako, aby o nich bylo vědět,
ale my nejsme jako nafukovací časopis. Jasně. My máme jako web Czech Blade, kde vlastně se věnujeme jako české scéně. A ten web taky jako není jako nafukovací, to jsme se museli zaměstnat dalších z lidí, aby tam jako mohli psát o českých kapelách. Jo. Takže jak říkám, česká scéna je specifická záležitost, my jsme vždycky oni psali a české kapely u nás mají možnost si zaplatit nějaký balíček, když dělají promo na desku nebo na turné. Jo. Ale není to tak, že si u nás jako kapely platí pozitivní recenze. A nebo já nevím, co všechno jsem jako kolem toho slyšel. Jasně. A myslím si, že... Chtěl jsem pouze, abys to tady jako vysvětlil. Jo, jo, já myslím si, že každý, kdo ten Spark čte, nebo si ho bude chtít jako dohledat někde, tak si to může dohledat a tohle si takzvaně jako zkontrolovat. Jestli to je tak skutečně tak, jak to tady říkám. OK, další věc, a to už si tady vlastně taky asi víceméně naťukl, je takový to, že když se člověk podívá na Facebook, tak je to, že už vždycky buď to čtu Spark, mám rád Spark, a nebo ho nečtu, a nečtu ho, a když ho nečtu, tak je hlavní názor ten, nebo nějaký názorový proud, že pořád píší jenom o jedněch kapelách a další ignorujou. Takže, jaká je dramaturgie Sparku, a pokud se řekne, Spark píší pouze o určitém typu kapel, ostatní ignorují, co je na tom pravdy a co na tom pravdy není. To má úplně každý časopis na světě, je to úplně naprostý standard. Ta scéna, o které píše Spark, je strašně široká, zahrnuje metal, rock a já nevím co všechno. Když se podíváme do recenzí zářivého čísla, tak na prvním místě uvidíš prostě blues countryovou kapelu Larkin Poe, která vyhrála bodování. Jo. Pro fanoušky death metalu je to asi pomílenost, nebo prostě tomu nerozumí a říkají si, že se takhle zešíleli. To asi ne, no. Ale Spark byl vždycky založený na tom, že ta rocková hudba a metal jsou fakt jako velmi široké oblasti, jsou to široké lány a všechny ty fúze, které v tom probíhají, řekněme, od 90. let, tak jsou velmi dynamické. A když vyšlo první číslo Sparku, tak my jsme jako nad tím seděli tenkrát v rockovém klubu Rock Hill v Ostravě, který už dneska jako neexistuje, že je srovnaný ze zemí. A tam jsme seděli a říkali jsme, hele, ten časopis vždycky bude mít následující filozofii. A na tom jsme se jako zhodli jako všichni tři. Budeme psát o nejzajímavějších metalových věcech, které v tu chvíli jako budou v mání. Samozřejmě ne vždycky se to jako daří. Ale v prvním čísle Sparku byla na titulní stránce James Hetfield, byl tam materiál o Joy Division, což je kapela úplně mimo metal, byl tam materiál o Mind Funk, kteří tenkrát, to byl takový crossover metalu prostě a funky. A už od té doby ten Spark byl prostě takhle nastavený. Jasně. Od úplného počátku. Tak je to pořád. Jako my to děláme pořád vlastně se stejnou filozofií. Jo? A jestli se to jako někomu nelíbí, tak jako těžko ho budu přesvědčovat o tom, že to bude jinak. Jo? Bude to takhle. A my vždycky se snažíme tu scénu pokrývat jako na maximum, co to jde. Když si vezmu, že třeba do Sparku každý měsíc přijde balík 170 desek jako k recenzím a my můžeme vybrat jenom necelých 60 desek. To je samozřejmě obrovské penzum jako hudby. A my se snažíme, aby to bylo fakt hodně široké. A jenom čtenáři prostě, čtenář ti dá vždycky odpověď. Ten si to buď koupí, anebo si nekoupí. A to je jako v tomto celé je. No. OK. A to je taková třetí, poslední věc z tohoto koutku. To je taková věc, kterou jsem si tak já sám pro sebe jako vyšťoural. Já jsem si všiml, že vy v každém čísle tam hodnotíte, každý redaktor má takový žebříček a je tam 50 desek. Já si osobně nedokážu představit, že bych měsíčně nejenom, že dokázal vstřebat, ale dokázal zhodnotit 50 alb. Jak to děláte, že to dokážete? Musíš to zkusit představit, protože zaprvé ten má 24 hodin, za druhé tím, že ti lidi, co poslouchají, bodují ve Sparku, mají určitou zkušenost a ví, že spousta těch věcí, že každá deska vyžaduje jiný typ poslechu. Jo. A navíc ten bodovací tým je namixovaný tak, aby všechny ty žánry tam byly správně obsaženy, aby to mělo nějakou vypovídající hodnotu, ten soundcheck. Aby když tam bude, nemůže tam být 5 dead metalistů, to by to pořád vyhrávali dead metalové kapely. Jasně. A ti lidi už jsou na to zvyklí a ví, jakým způsobem to jako poslouchat. Jo? Takže samozřejmě oni slyší úplně všechny desky, které tam jsou, s tím si budu úplně jistý. Jo, super. Tak, a to bylo z trošku kontroverznějšího soudku a teď pojďme na
možná ještě kontroverznější věc, protože jsme v současnosti a musím se zeptat, jak moc korona zasáhla Spark. No, zasáhla ho moc. Ale jako tím si nechci jako stěžovat. Prostě, jak říkám, tohle to zasáhlo všechny prostě na téhle planetě. Nás to zasáhlo tak, že vlastně jsme přišli o 2/3 příjmu z inzerce, což je podstatně dost deku peněz. To znamená, že jsme museli propouštět nějaký lidi. A snažíme se, protože víme, že teď jako rijeme rypákem mozem, tak se snažíme to ustát. Jo, to znamená naštěstí, jak jsem už řekl jako v úvodu, Spark má strašně silnou tu čtenářskou obec loajálních čtenářů, které to baví. Což je prostě pro nás jako něco, co je úplně úžasné a vlastně nás to drží jako nad vodou. To znamená, to, co my děláme, máme tu zpětnou vazbu v tom, kolik časopisu se prodá, jak můžeme fungovat. Takže samozřejmě jsme to zredukovali tak, aby jsme v žádném případě nepoškodili obsah, aby to na obsah nemělo žádný vliv. To znamená, člověk, který si koupí Spark, tak vždycky dostane to, na co je zvyklý a měl by dostat vždycky víc, jo? Protože nejhorší, co se tím může stát, je stagnace a nějaká setrvačnost, která tě vede prostě do zdi. Což je takový obranný mechanismus, který jsme tady nastavili, to se prostě nesmí přihodit. Tak vždycky Spark musí být jako aspoň z našeho pohledu atraktivní pro čtenáře. Takže obsah jako nesmí dostat tu ránu. My jsme dělali všechno pro to, aby se tak nestalo. Na těch prodejích se to projevuje a já doufám, že lidi jsou spokojeni. Jo? A tu zpětnou vazbu máme. A to je ten základ. To ostatní čtenáře vlastně nemusí zajímat. To, že my tady prostě jako živoříme, tak to není jejich problém. A ani to s nima nechceme jako nějakým způsobem tím obtěžovat. Jediné, co jsme udělali, tak byla vlastně ta akce s těma tričkama Defender of Spark. V tom jako se snažíme ty lidi jako vyzvat, aby nás podpořili, koupili si tričko, protože oni si koupí tričko za 500 a nám to pomůže, oni mají tričko. Jo, jako nechtěli jsme dělat akce typu uděláme nějaký crowdfunding a pošlete nám tady prachy, protože my jsme teď jako tady v hrozný situaci. Nemůžeme tady poslouchat muziku a psát recenze, a tady nám pošlete peníze, protože tady zblázníme. To ne, jo. Takže navíc jako jsme vždycky hodně jako šetřili, takže jsme se snažili vytvářet nějaké rezervy na podobné situace. Takže nejsme v situaci, kdy jsme najednou přestali vycházet. To se jako nestalo a to jsme museli udělat jedině v případě vlastně jako našeho druhého časopisu Fucker. Ten jsme museli zastavit, protože ten byl hodně jako na inzerci závislý a ten jako, to by nás jako táhlo. Jako jo. Takže vlastně Fucker je na nějakou dobu prostě teďkom jako zastavený, dokud se ta situace jako nestabilizuje, nebo dokud se něco jako nestane a nevrátí se to tam, kde to bylo. Jako, což se třeba nikdy nestane, já nevím, ale zkrátka to už by byl trošičku jako problém, protože Fucker jsme vymysleli jako časopis pro jako mladý děcka, který bude jako strašně se lesknout, bude hrozně drahý na výrobu a budou tam velikánské fotky a bude strašně levný. Takže vlastně to byla ta achillova pata jako Fuckera, která ho pak dostihla. Jo. Takže v tom je ten problém. Ty mi vždycky krásně odpovíš asi na úplně všechny otázky, co tam ještě mám dopředu, takže se jen tak úplně lehce doptám. Jak moc tyhle ty trička, mimochodem jmenují se Spark Man a Spark Girl, jak moc to v současnosti pomáhá tomu, aby Spark jakoby mohl jet dál? Tak pomáhá to trošku, protože těch triček by se muselo samozřejmě prodávat v řádech tisíců, aby to jako pomáhalo hodně. Ale pomáhá to. Jako, i když to pomáhá trošku, to pomáhá. Hlavně jde o to, že vlastně ta komunita těch lidí, kteří si to koupí, jako jednak jsme chtěli udělat trička, které budou jako hezké, budou trošku jako stylové. A proto jsme třeba angažovali výtvarníka, který jako byl velmi zkušený. Je to fakt jako, je to velká kapacita v rámci jako lidí, kteří dělají podobnou práci, který nám to udělal za málo peněz, ty návrhy. Chtěli jsme něco, co bude s tou komunitou víc spjaté. A všichni ti, kdo ty trička mají, tak když se někde potkají, tak vlastně jim hned dojde, proč si to tričko koupili. Jako. Takže vlastně v tom byla celá ta pointa. No. A k Fuckeru telegraficky, podle mě ty lidi, co to kupovali, by zajímalo, jestli to je pauza na dobu neurčitou, Je to pauza na dobu neurčitou. Jo, jako to říkám naprosto otevřeně, já vůbec netuším, co bude zítra. Jako, jo. To znamená, když to zlehčím. Jo. To znamená, vydávat časopis je poměrně drahá záležitost, pokud ho nastavíte tak, jak jsme ho nastavili. A nastavili jsme to z toho důvodu, že vlastně jsme byli přesvědčeni o tom, že je to správně. My máme samozřejmě nějaké jiné jako projekty jako na webu, které budeme realizovat v nejbližší době. A tam jako upínáme teď jako taky svoji energii. To znamená, že vlastně jsme museli i ty lidi, co jako na Fuckeru pracovali, trošičku přesunout jako někam jinam.
A Fakir jako takový, si myslím, že je svébytná záležitost a strašně rádi se k ním vrátíme v momentě, kdy ta situace bude prostě stabilizovaná, protože vybudovat časopis typu Fakir je běh na strašně dlouhou trať. Mm-hmm. Jo, ten Spark se budoval za úplně jiných podmínek a v úplně jiné době. A protože my máme rádi časopisy, tak jako fyzický produkt jako časopis. A takže Fakir chceme jako nastartovat v momentě, kdy skutečně na to zase budou příhodné podmínky. Takže ta, je to na dobu neurčitou především. Mm-hmm. Ok, ok. A zase, když se bavíme o době neurčité, tak dám ti poslední takovou klasickou otázku. Myslím, že tebe můžeme nazvat jako hudebního insidera. To znamená, že asi máš, teda možná máš přístup k informacím, který jako běžný posluchač muziky lomeno návštěvních koncertů nemá. To znamená, se tě zeptám takhle, myslíš, že v roce 2021 už proběhne festivalová sezóna tak, jak by měla, anebo už podle tebe to jako zase trošku začíná vypadat negativně? Čistě tvůj názor, samozřejmě může to dopadnout jakkoliv. Mm. Já v to pevně doufám, já myslím, že v tom pevně doufají všichni promotéři a všichni lidi, kteří se jako na tom účastní. Jako já, samozřejmě my jsme všichni naprosto lajci, nevíme, co to je koronavirus, nebo s čím máme tu čest, ale takže vlastně nemáme křišťálovou kouli, nikdo to neví. Já to taky nevím. Já to ani jako hudební insideri to neví. Ani hudební insideri. Samozřejmě můžeš mi nějaký signály ve smyslu, tahle kapla asi nebude hrát v tomhle termínu. Ale v momentě, kdy se to celé jako uvolní, tak asi ten systém, nebo vlastně ten, no, ten systém se celý nastartuje. Mm-hmm. Aspoň v to doufám. Jako. Samozřejmě je to složitá doba, taky v tom, že spousta kapel tohle nemůže přežít. Jo. Hlavně jako kapel zahraničních, ne v Česku, protože v Česku jsou trošičku jako jiné podmínky, ale kapely, které v zahraničí jsou na tom středním, nebo řekněme na tom, jsou v takový ty menší, jsou to takový ty menší kapely, tak ty budou mít problém, že ti kluci si budou muset najít nějakou práci, že jo, samozřejmě. A otázka je, jak moc to ovlivní jak moc to ovlivní jejich vášeň k té hudbě. Mm-hmm. Jo, jestli se budou chtít vrátit za určitých podmínek k tomuhle tomu. To může být problém. Ale nemám žádnou informaci zevnitř, že by to třeba mělo ještě tři roky nefungovat. Jo. Jako, to okay. Fakt, to neví asi nikdo. No. Tak jsme rádi. No a pojďme úplně na závěr, takový čtyři úplně rychlý otázky a poprosil bych čtyři takový telegrafický odpovědi pouze. Nejlepší metalová kapela? Metallica. Okay. Nejlepší koncert, který si kdy navštívil? No, já myslím, že to byl Skid Row v Mnichově v rámci turné Subhuman Race. Rok? 95. Aha, ok. První kontakt s tvrdou muzikou? Na hřišti ve Zlatých horách, fotbalovém, jako u mě doma, kde mi můj spolužák Lumír Máčel pustil Master of Puppets a já jsem se toho jako lekl. Já jsem se toho strašně bál. Říkal jsem si, to je šílenství. Jako. Takže tak. Na závěr, rozhovor, na který jsi ty osobně nejvíce pyšný? Nevím, jestli pyšný, ale rozhovor, na který vždycky budu vždycky pamatovat, je rozhovor s producentem Metallica Flemingem Rasmussenem v jeho studii v Kodani. Tam si jel, jo. Ty studie už neexistují, tam jako developeri to zrovnali ze zemi a jsou tam jako nějaké paneláky. A ta Metallica natočila vlastně Ride the Lightning a Master of Puppets. Tak ten sraz s ním byl v 8 hodin ráno, a když jsem tam jako přišel, tak tam byly otevřené dveře do toho studia, taková škvírka. A tam byly všude na zdech ty obrovské zlaté desky Metallica, které měřily asi 3 metry. Každá z nich, prostě obrovská taková jako vitrína. A asistent Fleminga řekl, že Fleming hraje fotbal. Tak ať počkáme, že chodí ráno do tělocvičny. A pak přišel úplně obyčejný borec a byl hrozně fajn. Tak to bylo, jako... Řekl jenom to jsem já. Ne, on řekl, dáš si kafe, nebo ještě nabídl kafe. A to bylo jako super, no. To jako na to nezapomenu nikdy. Dobře. No a to je vše. Díky, Karle, za super. Já děkuji tobě. Super děkuju povídání, moc. Bylo to velmi příjemné a inspirativní. A si mi můžete podat ten časopis, co tam je na stole. Přesně tohle to je. Je to aktuální Spark. A tak jako vás prosí často hudební promotéři nebo majitelé klubů, ať je nenecháte padnout, tak myslím si, že i tady vydavatelé časopisu
taky potřebují tu podporu. V současnosti více než kdy předtím. No a sdílejte, lajkujte, odebírejte, však už to znáte. A mějte se krásně. Čus! Díky moc, mějte se hezky. Ahoj.